Ahoj, já vás vítám u dalšího videa a bude to takové pokračování toho, co jsem už jednou natáčela, a to jsou filmy, které jsem teda viděla za měsíc únor. Ano, mám na sobě stejné tričko, přiznám se, točila jsem to v jeden den. Jako první film tady mám horor a to je Zlo nikdy nespí. Jediný herec, kterého znám a už jsem někde viděla, je malý klučina jménem Jacob a je fakt roztomilej. Příběh tady v tomhle hororu je zároveň takový i smutný a strašně se mi fakt jako líbí, že než abych se jako nějak extra bála, tak mě to spíš přišlo všechno líto. A bylo to vlastně o tom, že manželům umře chlapeček a oni si adoptují nového. Tady tenhle chlapeček má ale dar a to, že když usne, tak ty sny, které se mu zdají, tak se ve skutečnosti opravdu dějí. Třeba se mu zdá o tom jejich zemřelém chlapečkovi a oni ho vidí a je to takový strašně fakt jako smutný. Hodně se mu tedy zdají noční můry, takže tohle je ta špatná stránka. Celkově ten film je strašně jako dobře navržený a má strašně dobrý nápad. Fakt se mi jako líbilo prostě ten celkový příběh. Jediný, co jsem se tak jako nad tím pozastavovala, tak byla jako kdyby ta příšera, kterou viděl ten kluk a která se tam jako kdyby teda objevovala i těm dospělákům, když on spal. A přišla mě fakt taková jako kdyby dětská. Potom jsem si ale uvědomila, jestli to má být jako autentický a jestli to má být jako očima toho kluka, tak je to super, protože takhle prostě si myslím, že ty děti vnímají ty příšery, že to nejsou nějaký takový ty obludy, které vidíme my v těch hororech, ale prostě viděl je takový trošku pohádkovsky. Takže takhle by se mi to líbilo. Child. Tenhle film, o kterém teďka budu mluvit, už jsem zařadila do ČSFD mezi mých 10 nejoblíbenějších filmů, fakt mě dostal, je skvělej a už jsem o něm jednou mluvila v jednom videu, co vlastně přijde do kin a je to teda Rozpolcený. Hraje tam McAvoy, prostě úžasný herec pro mě, fakt člověk, který ohromně roste a ještě toho hodně jako natočí a dokáže. A bylo to prostě fakt něco neskutečného. Já jsem byla v tom kině úplně jako taková paralyzovaná, jenom jsem na to zírala a hltala. Ten herecký výkon byl fakt úplně úžasný a hraje tam teda ještě ta herečka, o které jsem mluvila v předchozím videu, co hrála teda v Morgan, a ta tam byla taky úplně fakt výborná. Příběh je vlastně o chlapovi, který má rozpolcenou osobnost, ale má těch osob v sobě fakt jako hodně, 23, doufám, že to říkám dobře. V tom filmu ale vidíme jenom spíš ty zlý postavy, které vylízají na povrch, a ty hodný a racionálně uvažující jsou prostě jako kdyby schovaný uvnitř. Celkově jako nebudu říkat, kolik těch postav tam potom se ještě ukáže a jak to bude vypadat. Musím ale fakt jako říct, že tohle doporučuju. Tenhle film fakt doporučuju, podívejte se na něho, je výborný prostě. Chtěla jsem ještě říct jednu věc k tomu kinu. Strašně jsem se tam naštvala, protože na konci toho filmu hodně lidí má tendenci zvedat se dřív, než jako kdyby to skončí, nebo když už jako mají začít titulky. Tam vlastně už to skončilo, měli už jít titulky, ale bylo tam ještě takový jako kdyby kousek, který natočili úplně na konec. A tam prostě jako kdyby byl záběr, jak jde člověk nějaký po restauraci, jede tam něco jako kdyby v televizi a on si sedne a řekne: a tady tohle něco, to už jsem bohužel neslyšela, protože slečna přede mnou si stoupla a já špatně vidím a ještě ty titulky čtu docela pomalé, takže mám co dělat, abych to stíhala. A ona si prostě jako kdyby přede mnou stoupla a neviděla jsem co. A najednou se tam prostě otočil jeden herec, nemůžu teďka teda jako říct, který, a řekl větu: ano, pan Skleněný. A prostě skončilo to. Tak si říkám, tyjo, tak to bude nějaký pokračování, někde to zkusím dohledat. Pak mi moje kamarádka říkala, že vlastně tady ten pan Skleněný už je film strašně starý. Jak jsem nechtěla říct toho herce, když se podíváte tady na tenhle film, tak víte, který herec to teda byl, tak jako co už. Ale prostě je to s tím takový spojený, kdo jste ten film viděl, tak vám to bude dávat trošku smysl. 23 identities live in Kevin's body. Who are you? Další film, který tady mám, je Volání netvora, příběh života. Příběh z pohledu toho malého dítěte, jak vnímá smrt svých rodičů, teda konkrétně teďka své maminky, která je hodně nemocná, a vlastně zjevuje se mu takový netvor, velký strom, který mu vypráví příběhy. Příběhy se mi strašně líbily, byly na způsob tří bratří jako z Harryho Pottera, tak to se mě fakt jako hodně líbilo. Trošku jsem teda jako nevěděla, jestli se mi přímo ten jako celkově ten příběh jako líbil, jestli byl dobře zpracovaný. Ale takhle to bylo fakt hrozně smutný a
chtěla bych možná jako vidět víc názorů tady na tenhle film, to bych potřebovala. Break the windows! Break them yourself. It's okay that you're angry. I'm angry too. And if you need to break things, by God, you break them. Další film, který teda dostal už Oscara, je Moonlight. My jsme se na to dívali asi tak 6 dnů předtím, než byl Oscar, takže to byla taková jako hodně velká náhoda a byl skvělej. Já se nedivím, že jako to dostalo to ocenění, fakt se mi strašně líbilo. Jsou to takové 3 vývojové etapy černého chlapce, což vlastně je dětství, potom puberta a dospělost. Ukazuje se nám tady ten jeho život, který on musel prožít a kam se dostal, co vlastně se jako kdyby v něm odehrávalo. Zase je to film, který nemá moc textu, nemluví se tam až tak moc a je to fakt o těch pocitech a o tom, co vy si o tom myslíte a fakt se mi to strašně líbilo. Hraje tam herečka, která hrála v Pirátech z Karibiku Calypso. Tu jsem tam teda nepoznala, až když jsem se dívala na ty Oscary, tak jsem říkala, tyjo, to jsem fakt jako vůbec neviděla, že to je ona. Takže ta tam hraje teda jeho matku, která je fetečka a prodává se. Takže tak. Doporučuju se na něho určitě podívat. Who is Yusharon? For a long time, try not to remember. Try to forget all those times. Další film, na který jsem byla v kině, je to dvojka nebo Trainspotting 2. Řekla jsem to dobře? Když jsem byla v tom kině, tak jsem byla zase úplně taková jako šťastná, protože tady od toho filmu jedničku jsem viděla už na učňáku, dívali jsme se na to vlastně s mýma kamarádkama na intru, mluvili jsme o tom prostě, jaký jako to je, jaký to musí být ten život jako s těma drogama a tak jako fakt nás to zajímalo a strašně se nám ten příběh líbil. No a teďka jako v té dvojice jsem si i zároveň prostě tak jako vzpomínala na to, jak jsme o tom mluvili a jak se nám ta hudba i v tom líbila a ten příběh. No a nesklamala mě ta dvojka, fakt se mě líbila, to je hrozný, jako mi se teďka jako mluvím o všem, jako že se mi strašně líbí, ale já prostě asi už si vybírám filmy, o kterých si myslím, že budou už jako pro mě dobrý, no. Trošičku teda, ve mně možná bylo takový to jako, kdo ví, jak ta dvojka bude vypadat, asi se na to až moc těším a bylo tam ve mně takový to jako napětí, jestli mě to nesklame a prostě fakt nesklamalo. Budu tady mluvit jenom o jedné scéně, která by se mi fakt jako líbila a byl tam vlastně tady tenhle herec, který ho vám tady dám, stál u takové jako kdyby křižovatky a u mostu a stál tam a tam běžela taková ta známá hudba a on tam viděl vlastně jako kdyby ty scény, co se děly v minulosti. Bylo to takový jako trochu asi smutný, no, pro mě, taková nostalgie. Tomuhle filmu už chci říct poslední, líbí se mi a to bylo fakt ta kamera. Fakt jako se mně líbilo, jakým způsobem natáčeli různé scény. To bylo fakt super. Choose life. Choose Facebook, Twitter, Instagram and hope that someone somewhere cares. Missed you, mate. I missed you too, Spud. Choose looking up old flames, wishing you'd done it all differently. Do you still take heroin? No. Poslední film, o kterým se chci zmínit, je konečně český film a to je Učitelka. Úplně náhodou jsem si ho prostě nějak pustila, vůbec jsem se na něho jako dopředu nedívala, co je to zač. A musím jako říct, že mě fakt překvapil. Ta herečka, co tam hraje tu učitelku, byla úplně skvělá, fakt jako tu roli zahrála úplně jako bravurně. Líbí se mi náhled do té naší historie, jak to tady vypadalo a jak ty lidi pracovali s těma informacema, co měli. Protože ona vlastně... To tady myslím můžu říct, ta učitelka si takhle jako postavila každýho žáka a zeptala se, co dělají jejich rodiče a podle toho, co dělali jejich rodiče, ona pod nich jako chtěla nějaký věci a když ty rodiče to neudělali, tak dostávali ty děcka pětky. Líbí se mi na tom to, že tady je prostě ukázaný, že i ti studenti můžou trpět na to, jak ti učitelé mají rádi a co vlastně jako kdyby pro ty učitele musí třeba jako udělat, aby měli ty lepší známky. Nevím, jestli se to děje ještě jako teďka, protože už se v tom školství vůbec nepohybuju, nemám nikoho z rodiny, který by byl třeba na základce nebo takhle, takže vůbec nemůžu jako srovnávat tady s touhle dobou. A tady tenhle film teda je z 80. let a je podle skutečné události. Soudružka Drazděchová je předsedkyně komunistické strany. Jsme přece lidi. Musíme si pomáhat, ne? Řek víte, veď já nejsem pomstichtivá. Film, který jsem teda viděla v únoru, teďka byl úplně poslední, takže už pro vás nic jiného nemám. Mějte se pěkně a zase u dalšího videa. Ahoj! Neškrab tu zem, nech toho, život s kočkou.